si říkám, nebo teda jak to padlo. Ten zim si nechám až nakonec. No tak vlastně měli jsme standardku a kluci to tam vody s Braťákem to tam rozehráli a vody centroval a já jsem nabíhal jenom ze zadní tyče a stahoval jsem tam nějak obránce a pak už vlastně to se tam nějak propadlo na přední tyč a viděl jsem jako, že to stečoval vlastně domácí hráč Budinskýmu do protivky, vlastně do protipohybu a pak už jsem se jenom modlil, protože golman to měl na ruce a aby to skončilo v bráně. Že ono to pak možná tak působilo, že jsem byl metr třeba od toho, že to působilo, že jsem dal gól a já a že jsem se vlastně i tak radoval, ale ten gól byl vlastně od vlastního domácího hráče. Tak se to trenér byl docela nespokojený s tím vaším výkonem. Co by na to řeknete jako zkušený? No tak samozřejmě má pravdu, já se jsem názorem statožňuji, protože vůbec jsme nevypadali dobře od začátku. Pardubice byly aktivnější, pohyblivější a pro nás je to taky varování, že v takovémhle pojetí prostě nemůžeme nastoupit do dalších zápasů. Takže doufám, že si to z toho vezmeme po naučení a příště to bude o dost lepší. No tak zlobil, no samozřejmě, takže šance tam měl, vlastně jedna na jednoho tam měl několik útoků, střelu tam měl, vlastně myslím, že vlastně po jeho střele padl ten druhý neuznaný gol, a takže jako samozřejmě Dáňa je velmi kvalitní hráč a takže ten zápas se mu povedl dneska. Michal? Dobrý den, možná jak těžko se brání, on víte, že určitě si dělal tu klíčku na tu levou nohu, ale přes to, jak těžko se to... A tak jasně, no, tak samozřejmě víte, že má prostě silnou nohu, ale všichni vás tomu nabádají, prostě držte si ho na levou nohu, jo, a takhle to je prostě se všema tady těma hráčema typologicky, prostě jak je Dáňa. Když sáhnu do minulosti, tak prostě Ribéryho, Roberta jste taky neubránili a věděli jste, že mají prostě silnou nohu nebo Messi a tady to. Takže jako vy si ho tam můžete hlídat, jak chcete, ale on v té rychlosti prostě udělá tu kliku a pálí třeba hnedka, takže je to strašně těžký, jako no. Jak jste viděl tu penaltovou situaci, co vám bylo tak? No, tak abych pravdu řekl, tak v první moment jako viděl jsem, že Radim jakoby se snaží, já jsem byl hnedka nějak za tím soubojem, a že se snaží ten balon odkopnout a pak vlastně tam byl souboj s tím protihráčem, teď nevím s kým, a rozhodčí to vyhodnotil hned jako trestňák, následující povaru to byla vlastně penalta, takže jako my jsme tam reklamovali faul na půlce, to nám bylo vysvětleno a tak jako rozhodčí se nějak tomu postavil, byla pískla penalta, tak byla asi penalta, no. Bavili jste se třeba v kabině, jestli jako to opravdu faul byl, jestli jako Radim Brajte věděl, že ho třeba trefil, nebo... Tak Brajták byl naštvaný samozřejmě, protože, nebo myslím si, že všichni jsme byli naštvaní, protože jsme to jako penaltu neviděli, jo, ale to už neuděláte nic s tím, prostě jako můžete se akorát, když budete naštvaný dál, tak jako akorát to bude kontraproduktivní, takže tu minulost už se musí hodit prostě za hlavu a musíte do toho poločasu nastoupit jinak. No. Ještě možná, jak těžko se vám rozehrávalo, protože hlavně první poločas bylo vidět, že Pardubice na vás nastoupili, hodně jste to opak kopali, tak bylo to těžký, nebo co se dalo dělat líp? No tak samozřejmě ten, jak jsem říkal, že ty Pardubice byly aktivnější, pohyblivější, tak z toho důvodu vlastně nám nešla ta rozehrávka, protože asi my to máme na tom založený, dá se říct, a nám se to dneska nedařilo, takže pak už taky ty nákupy, to je taky v vozovkách na náhodu vlastně, kam se to odrazí a sebrat druhý balon, jako. Takže oni se nám to snaží, ale jako myslím si, že několikrát se nám, když vlastně jsme rozehráli, tak jsme byli nebezpeční vepředu, ale bohužel z toho nic nebylo, nebo takové, že měli jsme v prvním poločase tři šance, Chváty tam měl vyloženou šanci, a takže když jsme to dali na zem prostě, tak se dá hrát vždycky samozřejmě, takže to, my musíme hrát prostě s klidnou hlavou a nesmíme být nervózní a taky zbrklí jakoby, no, na to míči. Ještě možná se zeptám na souboje s Černým, jako vlastně dva zkušení borci, tak jaký to bylo?
Jo, tak já ty souboje celkem mám rád, protože známe se a jsme oba dva taky soubojový typy, takže do sebe jdeme a bereme to prostě jako, jako chlapi, to je vždycky ten souboj, takže já můžu s ním říct, že ty souboje s ním mě baví, protože pak jsou třeba útočníci, do kterých třeba najedete a prostě padnou nebo takhle, víte co, takže my prostě ty souboje máme spolu čistý a taky vzájemný prostě čistý souboje prostě. Ještě teď vás čeká Zlín, prohrál s Mladou Boleslaví 5-9, tak už jste se o tom stihli pobavit v kabině, co jste na to říkali třeba? No teď vlastně, když jsem přicházel sem, tak jsem se to teprve dozvěděl, tady ten jako šílený výsledek, vlastně ani nechápu, jestli to mohlo stát, ale každopádně my prostě máme teď doma ten Zlín a je naší v úzovkách povinností prostě ten zápas zvládnout a jít dál. Jak